Tak jo, je tam napsaný, že IC 534X7, České Krumlov, České Bezdějovice, 904, nastupiště zatím není známo. Tak víte co, nějak jsem dal příliš mnoho vody, tak teď půjdu ven, vyliju ji, ven půjdu, půjdu ven a vyliju ji, tam je právník, protože ona je příliš těžká. No tak tady ještě jachta teďka vypadá. Vstává slunce. Vlastně tohle, co jsem dělal, jakože vyšel jsem ven. Jo. A pak jsem podešel k nějakému stromu a začal vylívat vodu. To bylo tak zvláštní, jakože všichni se na tom viděli a mysleli si, ty vole, co to ty děláš, ty tady, jako se pečuješ o ten strom. Nebo za jakým účelem ty tohle vůbec děláš. Dokonce tam byli policisti. No, jo, přitáhl jsem jich pozornost, ale nic se mi neřekli. Tak nevadí. To je v pořádku. Tak půjdeme, já si myslím, že tady jsem vám již všechno ukazoval, jo. Protože vlastně minule jsem byl na vyletě před dvěma týdny, řekneme. 30. prosince, a dneska je 14. ledna. Takže složil jsem již všechny zkoušky a proto jsem se rozhodl, že dneska pojedu na výlet do Českého Krumlova, nebo Krumlova, jo. Ale taky skvělé počasí bylo, dneska bude, to mělo být. Dneska říkají, že bude 7 stupňů, proto jsem si myslel, ne? Že nemůžu zahodit tuhletu nádhernou možnost a navštívit Český Krumlov za skvělého počasí. Protože, no píšu, že od zítřka se počasí by mělo zhoršit. Když bude tam 3, 4, a zkrátka zimní počasí bude kolem nule. Pořád bude zatáženo, že to již není tak počasí na cestování. Ale co budu dělat? No, vlastně já myslím si, že na... Já určitě nalezu tam, tím bych se nemohl to bylo. Vidíte mnoho tady lidí, ne? Jak se jde s tímhle tím hlavním podchodem do školy. Tady se nenachází. No. A pravděpodobně tím pokládám, že oni jeli jako vlákem a teď jdou do metra, kde mohli jet za práci nebo do práce. Oni jsou od někud z okolí Prahy, jako on za jezdí vlakem. Upravy zásobování zabezpečujícího zařízení. Zkrátka tam byly provedeny nějaké úpravy, které byly financovány Evropskou unií. Takže bych teď měl na situaci. Měl bych vyjet nahoru, abych vám ukázal, jak tam přijíždí LGT vlaky, protože tohle je to nejvíce. Na nádraží, promiň. Na letišti to bylo ještě lepší, ale jsme teď na nádraží. Na letišti to už dostaneme jak příště, až se mi zruší pro mě. Na karanténu v České republice. A to jsem ale nikdy nedal. Jo, to jenom druhé nástupiště. Musím dát respirátor vlastně, protože je, nic neslyším vůbec. Co říkám, sám to neslyším. Takže před chvíli jsem obdržel známení, že vlak jede na čas, nemá žádné zpoždění. Slyšíte? Houpačka, jak říká Honza. A co udělal ten vlak vlastně? Podal znamení houpačkou, zatrubil.
Jo. A takže teď bych vám chtěl poskytnout základní informaci o tom, a vůbec kam já dneska jedu, kolik mě to stalo a co já tam budu dělat. A takže včera bylo 13. ledna. A 13. ledna jsem již napsal moje poslední zkoušku v prvním semestru. Ale zatím výsledky této poslední zkoušky bohužel nejsou. Ale já si myslím, že by ona měla dopadnout, no, mělo by to dopadnout skvěle. Jakože měl bych o ní uspět, zase obdržím tam buď dvojku, nebo trojku. No samozřejmě, že bych chtěl dvojku, protože dvojka je lepší. Co dělá ten muž? Kouří? Nebo fotí? Já nevím. O, odjíždí tenhle ten vlak, tak tohle to jsem chtěl vám ukázat. Ten muž je taký, řekneme, líbí se mu pozorovat vlaky, jak oni přijíždí a odjíždí, jo? Nebo on tam kouřil, já nevím, upřímně řečeno. Nebo on je nějaký pracovník, to já vůbec netuším. Co to je ale za divný vlak, vy se podívejte, já tenhle den vidím, tak to je pravděpodobně Regionova. Jo, to je ten, no jakože regionální vlak. Není to ten express, kterými já obvykle jezdím. To je jen tak vlak mezi městy, kterým já vlastně dneska pojedu zpět. Prvním vlakem pojedu zpět, to bude jako ten obyčejný vlak. No ale řekl bych, že je to dobrý vlak, jakože vlastně ničím se neodlišuje od těch expresů, rychlíků. Pak pojedu rychlíkem. Vidíte, jak oni tady uklízejí nastupiště. Přijel nějaký vůz, nebo to je vůz za vazadly, nevím. No takže podíváme se, co oni budou tam dělat. Včera jsem napsal moji poslední zkoušku z informatiky, ona byla. A dneska, díky tomu, že je skvělé počasí, 7 stupňů vlastně bude, rozhodl jsem se, že musím jet na výlet do Českého Krumlova. Již jako dlouho jsem toužil po návštěvě Českého Krumlova, protože říkají, že je to jedno z nejkrásnějších měst v Česku. No vlastně tohleto mě říkali i Olomouci, i o Karlových Varech, takže o všech městech oni říkají, že to je druhé nejkrásnější město v Česku. No možná oni mají pravdu, že oni všichni se nachází jako na této druhé pozici. No tak vlastně kolik mě staly jízdenky? Jízdenku tam jsem si pořídil za pouhých 52 koruny. Takže to je vážně lacině, ale chtěl bych vás upozornit, že je to samozřejmě jenom díky tomu, že já mám tuhletu IC kartu, která mě studentský ten průkaz, který mě umožňuje čerpat slevy na vlak, tam v Mekáči. Takže ISIC pro studenty v Česku je to vážně skvělá věc. Doporučuji vám takovou udělat. City Elephant. To je nádherný vlak, vy si podívejte. Dvoupatrový. Skvělý. Teda. Beroun je to pravděpodobně ve Švýcarsku nebo v Česku. Beroun je to v Česku. Jo, to nejak jsem se popletl. Určitě Beroun je v Česku. Praha, Smíchov. A kam jede tak nádherný vlak? Že on je Černošice, je to taky v Česku. Dobříchovice, taky v Česku. Že více, taky u
možná zadní Třebaň, Karlštejn, Německo. To já zatím nejsem odborník, jako tak na městě znám, no Český Brod, znám jenom české město, to je všechno. A tam některé tam nejvýznamnější, jakože například Linz, tam Vídeň, Berlín, které se nachází v Německu.